My jsme měli nože projeli a původně pod nabídkou DEFCON už tam asi i zůstanou, protože jednak to bude určitá spojitost, tam je evidentní, ale už nemá smysl to měnit, ono toho projeli a zase tolik nedělá. Akorát teď se dostali do slevy dva modely. Tenhle velký s tím dlouhým tantem a tímhletím obloučkem, tím carved řezným obloukem. Z čepel z oceli S35VN. Liner lock. Nebo on je to spíš frame lock, protože to je na rámu. Ten rám je docela robustní. Střenky z G10. Velký flipper. Ono na krabičce je cosi psáno o boji, takže to tak úplně míru milovný EDCčka nebudou. Nebo aspoň nebyly tak zamýšlený. Dají se tak samozřejmě použít. Mě to zaujalo, protože jsou to jedny z nejlevnějších zavíráků téhle velikosti z S35VN po té slevě. Proto jsme je vzali na sklad. Myslím, že je to zajímavá koupě, včetně toho pouzdra, který se taky jen tak nevidí.